když něco povolí, že je, já říkám velice důvod, ať těch bohů všechno pustili. To, když je pojďme do někde ambulantně, no, pojďme do někde. To je to nejlepší, jo? Víš, že to je nejlepší ještě. Ale já se po nich přijdu hrozně, že buď zima, nebo hrozně teplo, nebo už vůbec nemůžu mluvit. Ne, já normálně říš, že nekoktám, ale pobourat se, jo, a buď. Jo, tak mi nalikujte rodný číslo. 76, 04, 25 a za rodný číslo znám, to je spolu. 071. To měl bouračku, no? No, s peťákem, no. Okay. No, idiot, prostě asi usnul a já jsem skončil. Nohy vevnitř, vyrazil jsem právě hlavu přední v okno a takhle jsem byl zakapotovnej, tuhej. A od té doby hrozně občas bolí hlava, a když jsem si nepožní i nechce, to je jedna na 14, jiný působí pomal. Jak přichodí. Jinak bez nich se to nedá vydržet, ta bolest, to je strašný. Jak se jmenuje ten? Já jsem Petr Stíně. Jakože Stíně. Jak říkají vždycky standard. Na městském úřadě Praha Petra Rutí. Já jsem byl za to Thank you.